Multi sub attack, znáš to. I dobré. Kdo chce do akce, čete? Pojďte, pojďte mi. Kdo jste tady už? Chayles chtěl do akce. Kdo chce ještě do akce? Kdo se toho teďko nebojí? Palme. A ty tam ještě nejsi, ne? Strás to. Palme, Axel, Cada se na to těší, dobře. Trollmanky ne. Dobře, tak jo, ale proč jako první? Počkej, a ty nejsi teď trollmanky, protože jsi úplný blázen, jsi terminátorka, dobrý. Poplach, poplach tu je? Promiň, jsem myslel, že ne. Já ale ještě jsem se nenarodil, vydrž, vydrž, kuře, vydrž. Tak proč ne? Dobře. Ještě tři. Tak já tady dám zatím asi tyhle ty tři, no. Tak jo. Hej, blbý, že já nemám všechny ty zbroje, no. Mě to furt nebaví, jsem úplně... Baví mě to furt předělávat. Myslím, že na pohodu. Já bych taky chtěl se nám s nějakým ufonem, ale ještě táhám kačenku. Nebojte, nebojte, nebojte. Předtím je viper, přesně. Já budu sundávat jedno ufo za druhým. Dobrý. Můžete jet z jedné akce hned do druhý? To by mě zajímalo, jestli si dát dvojáka prostě. Vyzkoušíme, jo? Armor po někom. Nemůžu, škoda. A! Jo, těch se vyrojilo. Těch se vyrojilo. Bude muset i v noci, no asi. A to je rychlý, to nedáme asi. Jdem na to. Akceli, hledám ti plazmovku, jo? Když jsi ten streamer. Jsi s tím pohodě, že jo? No, všichni mají plazmovku, nejlepší, tak. Ještě ne, Kaiser, bude za chvíli, neboj se. Neprat, to je pro štěstí, jenom po Bleximově je to pro štěstí. Tak, vyjedeme ven s tankem. Oh. Přičkat, tři, dva. OK. Kucí, ale jako... Kurva. Ty vole, a tenhle ten má z prdele kliku. Vidím velký špatný, ale ne. Prostě to přivoláváš, no. Tu smůlu, já to jako jinak... Vole, ne! To je můj tank! Ne! Rip tank! Ach jo. Asi budeme mít nového vozíčkáře, takže, Cado. Chtěl jsi do akce. Dobře. Pojď. Hele. To je frajer, vidíte ho? Vidíte ho? Easy. A ještě od boku sundá tohle, uvidíte. Tak ne. Ale to nevadí. Tomu odpouštím. Terminátorka. jde určitě před Cadu. Tak. A máš jedinečnou možnost se očistit. To prostě není talent. Jakoby, jo, že jsou jako, že třeba podle mě terminátorka mohl být fakt jako... Jako velice výjimečný, jeden z nejlepších na světě popelářů třeba. Nebo nevím, jako, nebo podavačů granátů, nebo prostě něco. Ale ne, on prostě si řekl,
že vole bude zachraňovat zemi. Jdi aspoň před něj a budeš tady ho bránit, cadu. Tak, dobrý. Teď jenom, ani se nepodíváš, no, to nevadí. Zase uhnul. Já ti dám uhnul, ty vole. Tak. Hele, 38 je krásný. Palme to dá. Yes, ty vole, to je taková pohoda, že se může trefit, musí trefit jenom jednou. Tak jo. Akceli. Jdem na to, jo. Mám tam s tom trupry, jo. On neminul, jenom to Neo viděl asi Matrix. Ten rok odpovídá, ne? Vlastně jo, no. Junior jede, přesně tak. Jo, to je vlastně tvůj, to je tvůj junior, ty vole. To by se k němu měl chovat asi jako jemněji, než k tobě, že? Tak, myslím, že dobrý. A ne! A chceli, já nevím prostě, no. Mě to hrozně mrzí, ale... jako... si kurva děláš prdel. Jako, byli tady třeba i lidi, kteří vydrželi jednu ránu z plazmovky, fakt. Ale... prostě nevím, no. Chci ti říct jednu věc, jo. Až budeš hrát tuhle hru ty na svém streamu, tak se kurva těším. Jo? To děláš chválně? Ne, fakt ne. Přísahám. Řeknu vám tajnou věc, ale neříkejte jí tady, je to Romanky. Asi bych byl radši, kdybych cípl Terminátorka místo Akce a dvojky, jo. Druhý výsadek, po druhý mrtvý bez výstřelu. Máš tam místo nástěnkáře? Mám, je volné zatím. To je to jméno, co je na A, tak jde první. Jo, jasně. Tak pojď. Tyhle za stromem. Hej, on se trefil, Terminátorka se trefil. Hustý, jsem ani nečekal. Tak, jdeš dopředu. Akcel je velký, do něj se dobře trefuje, to je pravda, no. Zase budu mít content na stream, to jo, jestli tam budeš furt umírat, tak to bude hustý. To se fakt těším, to normálně, to mi musíš dát speciálně vědět, už teď se těším. Já myslím, že jsi to vybral teď, tu smůlu, a pak teď tvoje stream bude úplně jako easy průchod. Potřebuji asi dalšího člověka, protože dostáváme na prdel. Zajímavý systém, kde to ufoni berou podle abecedy a ne pořadí, jak vylejzají z letadla. Jo. Jsi mezi sebou totiž psionicky domlouvaj. Jo, on tamhle. Jak zdrhnul, ne? Jak zdrhnul. Tak, čelouši, zůstaň tady. Minilamička to tady zatím tak jako pošéfí. A do prdele. Neboj, čelouši, ty vole, to tady prostě pokropíš v nejhorším. Tak, Palme využije toho, že nebude vidět. Tady v tom kouři. Trošku tady, jemně to tady prozkoumá, jo. Cada, poraky sem. Už jsem se zvykl na váhu zbraně, teď už to půjde samo. OK. Tak schválně. Cada je přede mnou v abecedě. Píše čelouš. Vše úplně skvělý. Jste fakt vtipný. Tak, minulamičko, pojď. Hele, tady bude. Je tam, to je tvoje životní šance. Yes. Easy. Tak, zůstaň tady. A nic nedělej, jo. Čelouš to zatím prozkoumá, tady radši... Tady vzadu už nic nebude, ty vole. Když tak tady vepředu, dobrý. Čelouš půjde sem. Je.
Já jsem na B, ale nejsem na misi. Tohle je speciální UFO, který to dělá podle abecedy. Oni to nedělají všichni UFOni. Tak. A Palme půjde sem. A tady to budeme zkoumat hor. A Palme, přiklekni. A Terminátorku nenechám střílet tady. To ani... What? Prdele. Tak si to ustřel. A teď ho sundej. Je vole, na profíka! Easy. Oh, tak. Terminátorka už umí trošku střílet, to je pěkné. Cada je teda fakt dobrý, Cada je fakt dobrý. A žije ještě k tomu navíc. Ztratili jsme tank s raketometem, což nestojí málo, čete. A je mi to děsně líto, ale ani na podruhé, ani potomek Akcela. F pro něj, prosím, pěkně. Tak jsem se hezky prošel, přesně tak, Čelouši. Takže celá tato mise byla o zbavení se Akcela. Got it. Pšt, nemůžeš takhle. Tak, frustracena, ok, tak zpátky do základny. Ne, já tady ještě chvilku dám lítku. A já musím natankovat, že jo? Ne, jak to tady? Už je připravený. Dobré. No, to je super. A to bude v noci. Oh, shit. To bude v noci. Teď je na řadě Black Slim. Měl jsem se tam srát znova. My taky ležíme a hníjeme, jenom občas pičujeme. Pravda, nebude. To stihneme ještě, hele, to stihneme ještě. Oh! Oh! Až půjdu na střelnici, nalepím si na terč nějakýho mzáka, aby se to trochu vykompenzoval. Tak to je dobře, že ne mě, Akceli. Jdem na to. Cada je můj nový oblíbenec, tak ten určitě zemře. Držte palce, je to bez tanka. Já jsem to zapomněl, že tady potřebujem tank. A je tady hodně ufonů, protože jo. Nejdeš první? Hele. Čistou náhodou, přesně pro tyto účely, je tady Terminátorka. Nic proti němu, ale... Míšek. Dobrý. Je to v pohodě. Ajej, co to tady? A oni fakt koukají z těch okýnek, ty vole, jsou fakt svině. Tak sválně, koukej, Terminátorka, jo? Dobrý, no. Možná jsem na ně příliš příkrý. Pohodička, tvoje vystřelil si do něj 6 ran, kámo. To je mi super, pohodička. Tak, Cado, tady jsme docela dost na tom blbě. UFO je zde, jo. OK. Zaspoň schováme tady za to. Budu doufat, že mi ti nikdo nesejme. Tak. Minilamička. Supí, Palme. Už máte docela dost dobrý hodnosti, musím teda říct. Tady už snad nikdo nebude, já si, že budu spíš tady, no. Já jsem tady na ráně jak bázen. Čelouš. Čelo už půjde dopředu. Sem. Proto máte nalézat do raketoplánu první, abyste nemuseli jako první vylézat. A to je moudré. Takhle se dělá kariéra v XCOMu, čete. Takhle se dělá kariéra v XCOMu. Ale Hunísek. Taky půjde dopředu, se toho nebojí. Tak, super, a jdeme na to. Slyšel jsem otevření dveří. Para
Vypadá to, že tady nic není, čověče. To jestli tady ufon, anebo tady ufon, tak je to frajer. Tak. Čiže tady máme ty stromečky. To je vlastně docela malá mapa, to je divný, ne? Jenom jako je hodně vidět asi. OK. A já si myslím, že tady bude někdo. To mi je totiž nějaký divný. Jo. Jasně, že tady je. Tak. Palme. Fuck. Palmedine, jakoby je mi to hrozně líto, ale chtěl bych říct snad na moji obranu, měl jsi na to jako 6 střel. Jo, ten ufon to by byl mimořádně milý. Ale zkusil si přesně. Vole. Je blbý. Ty vole, a to je nebezpečný. Terminátorka, hele. Beru zpět, hele. Přestávám nad tebou lámat hůl. Je to tak, no. Je to OpenXCOM, dá se to najít a je to rovnou v češtině, Jerry. A má to spousty modů a je to v HDčkový verzi a vlastně některé věci se tady dají vychytat tak, že minimálně gameplayově jsou podobný těm novým XCOMům od Firaxis, což je super. Tak se to dělá, jak se to dělá Terminátorka. Jo, to je ono. Tady, tady chce někdo nastoupit do UFA. Shit. Čelouši... Čelouši, zvládneš to nebo ne? Ustřelit ten strom... Počkej, máš na to vůbec? 30, 40. Nemáš, vole, bo jedna. To dáš? Dobře, tak jo. Tak ne. No a teď nevím, co s tebou, kámo. Čeloušku, můj milovaný, to nevypadá dobře s tebou, víš jak. Poslední slova to dám. Ale jako snažil jsem se ti jako vyjít vstříc, víš. Měl jsem vás rád. Hele, to zvládneš, vole. Zvládneš, že se netrefí. Ty jsi to, vole, přežil. Víš, jak se mě lekl. To asi ono. Ty vole. Tak, my tady máme nejdřív tady panáčka. A musíte se trefit, jak jsme v prdeli. Oni jsou tady nahoře agresivní. Minule mičko, pojď, jo. Yes, ty vole. A oni mají rádi vejšky, no. Jsi zapomněl šálu v UFU. Já si taky myslím, že tam podle mě něco zapomněl. A čelouši, zvládneš netrefit hunýska? Zaklikni a pojď. Ty 44 nádhera. Pojď, trefil ses mu do kola. Jseš dobrý. Netrefil jsem ho. Buď je to absolutní alfa, anebo na něj použil zastrašení, si taky myslím, hele. Hele, a hunísek to tady teď pokryje. Tak to tady po šéfí. Mluví nám mička, jde do baráku. Terminátorka asi taky. Ještě tady někde schovaný jeden. Ten je podle mě tady ještě v tom UFU. Jsem si lekl Jožino SVK, moc krát děkuji za follow, vítej tady, děkuji moc krát. Jak furt vycházej ven, ne? Zaklekni, tak, a ty vole, jestli to netrefíš. No, vole. Vole. Jo,
Jožino, díky moc krát za follow. Díky, díky. Když tak vykřičník K nebo KA a dozvíte se víc o korporaci, o tomto kanálu, pokud máte rádi takovýhle retra, každá středa je retro středa, dneska je výjimečně úterý, vím to, teda dneska je úterý, to není výjimečně, úterý většinou podle mých informací bývají každý týden zatím, ale výjimečně i v úterý hraju tuhle hru, jsem chtěl říct samozřejmě. Čekaj balíček. DHL, OK. Ano. Takže. Koukejte, Terminátorka už umí maličko mířit. Čelouš tam někde podle mě šel na bench. Nebo nevím. Ale jako nevím o tom. Jo, necháte ho chviličku o samotě a on nejde po ufonech, ale prostě jde se nasvalit. Dal bych si panáka. Jasně, neboj. Dneska to vyšlo na úterý, je to tak. Dneska, zítra taky bude. A Hunisek taky dobrý, měla lamička taky dobrý, fajná. Bodybuilding, přesně, to je důležitý. Měla lamička je prosím pěkně seržant. Yes. No a Palme vystřelil 6x, Fka prosím zapalme ho. Na ufona a bohužel se netrefil, teda trefil se, jestli se napletu jednou a ufon to přežil, no. Kolik stojí stupenka do týmu sebevrahů? 5000 stravenek, prosím pěkně. Ale zatím máme ještě jako jich docela dost, teď budu přijímat nové vojáky, tak si myslím, že budete mít možnost. Jo. Takže F, Palme. Dobrý. Tady ještě jedna, že jo? Shit, OK. No, to nevím, jestli s tím. Fuck! To je velké. To já nedám velké. Sám. Je potřeba dvě, no. Kurva. To vydrží. Fuck. A dostalo, ty vole. Dostal kotel. Já se loučím, jdu do té otravné věci na P, ať to jde, Juraj. Moc krát děkuju za ty 3 sabíky. Díky moc. To je právě ta nevýhoda. Já jsem se tady nedovybavil. Ne, tady ještě nemám. On nemá přijít ten interceptor. No, to byla velká chyba. Přezbrojování. On mi uteče. Ne, možná ne. Kam to míří? Fuck. Jo, počkat. Vlastně můžu zkusit takhle. Ne, oni tankujou. Jo. Pojďme takhle a... Jo, tady... Mrskmane, moc krát děkuju, vítej tady, díky za follow, čau. Nakoupíme tank s dělem zase. Ne, teda, co kecám, tank tady s tím, dobrý. A... Jak jde výzkum? Navigace, uf, dobrý, fajn, tak aspoň to. A... ty vole. Přemýšlím, jak to teď udělat, čověče, čete. Možná potřeba nakopnout ten výzkum ještě víc, ale to je zase jako... Možná ještě jednu celou bázi udělat. Ale to ještě na to nemám asi prachy. Zatím počkám takhle. No, to nedám. Jasně. Ahoj, večer to dáme, jo? Dobré odpoledne, je tobě, Mrskmane. To bude blbý. To bude průser.
Zatím jsme firma s největším náborem vozíčkářů. Ano, je tomu tak. Takže jdeme na to večer. To mělo velký úspěch, čete, jo? Takže, Terminátorka už má zkušenost. Ty vole, to bude pruser. Tamhle UFO. Zase tankuju, no jasně. Tady vidíte, čete, úplně jakoby reálně, jak je těžký, když si vás někdo nějak zařadí. Jo, jako že jste třeba debil, nebo že jste super, no to ne vlastně, nebo že jste upovídaný, nebo že jste svině, nebo něco takového. Jak je těžký změnit ten dojem? Denní doba hraje strašně roli na gameplay, protože já je hůř vidím a vzdálenost, kdy je vidím, je jinčí a takhle je to fakt jako rozdílný. Díky, no, tak jsem to nemyslel na tebe, ale... A já jsem si měl vzít světlice a nevzal, takže blbý, no. Tady jestli někdo vystřelí, tak jsem v prdeli. To bude pruser. Můžu takhle obejít? Kde je to UFO? Tady nahoře, jo. Tak já to můžu obejít, no, tak půjdu sem. Dobrý. Teď dostane čelo už takhle z okna, vole. To nevypadá dobře, no. Dobrý. A zase na výlez z letadla je noc asi lepší, to je pravda. Už začínám mít chuť si to taky zahrát. Dohrál jsem to jen jednou. Jerry, já taky jenom jednu jako malý děcko, no. Takže tě chápu. Mnilamička. Hunísek. Zaklekme. Fety. Úplně nové firmy, jo, tady. Úplní zelenáčci. Poplach. Jeho první výlez. Jeho první kroky. To není McDonald's okénko. Víš. Ne! Ne! Vole. Chayles dostal ránu a přežil. Nevím, jak to dělá. Ale teď máš jedinečnou šanci ukázat, co v tobě je. OK. Respekt, beru. Minilamička. Dek UFO. A koho pak to tu máme? Zaklekneme. Musíš se trefit, jinak seš mrtvej. Dobrý. Minilamička to zmáknu, skvěle. Tak, čelouš tady bude hlídat. Tamhle jeden, do piče! Zdrhneš, nezdrhneš. Ty vole. Chtěl se předvést, tak tu střelu chytil a hodil mi zpátky. No, máme tady problém, čete. Přesto nejde střílet? Aha, to máme úplně mega problém, no. Hele, minelemičko, musíš to prostě přežít, no. To jako asi nevidím jinak. Tohle nedám. Fety, počkej. Taky nedá. Blbý. Rád bych to přežil, já chápu. A ty už minule málem umřel, viď? To je jakoby prostě... Jako, to není náhoda. Tak, Chayles. Mrknem Hunísek. Že tady náhodou něco není pro jistotu. Poplach. Dělej, že si kus zdi. No, nebo dělej, že si pole. Jako, jinak nevím. Jinak mi nic nenapadá.
Líbí se mi, jak se třeba si tě nevšimne, časem stalo, hele, musíš to prostě přežít. Konečně jdem do akce, už vidím, že umřem po 4 krokou. Ne. Tak, milá Mičko, good luck. Blbý, no. Tak, to mě mrzí. Ale prostě po plachtě tady. Nice. Promiň mi, lamičko. Tak dík. Hele, nedělal jsem to schválně, jo. Snažil jsem se. Prostě nebylo to tomu prostě nakloněno, no. Rozumíš? Nebudeme předstírat, že jsme to nečekali. No, jako ještě byla varianta, že zaleze dovnitř do toho UFA. Jako minulé, to nevím, před kým to bylo. To bylo před minulemičkou taky, že jo? Nebo to byl ten alfa, jak tady prostě udělal wa a on prostě zalez. To bylo taky ty, minulemičko. Že by ti to tentokrát nevyšlo. Aaaa! Kurva. Má na jednu ránu? Fety. Pověs mu to. Tak to máme dva. To byl čelouš, no. A to je na C, tyjo. Hele, máme Elerium. Paráda. Cadar naštěstí přežil. Double kill dal. Ne, to byl jiný. Jeden dal kill a druhý dal kill. No, to byl jeden a jeden. Chayles se taky trošičku vyapoval. Takže cool. Kanisi, moc krát děkuju za follow, vítej tady v korporaci. Ještě tak vyhřičník K do chatu a zjistíš víc o streamu a o mně. Tady se hlavně prokrastinuje, nic nedělá, fláka. Pro mě je to zatím takový jako příjemný vedlejšák, který bobtna. A jinak zatím se živím stále jako scenarista. Tu ti ufoni byli nějací negramotní. Proč myslíš? Jo, takhle, kvůli tý abecedě, chápu. Jo, Fety na konci dal double na jednu dávku, dobrý. Na konci jsem dal dvou naraz, to jsem ani nestih. Tak Fety, velký respekt. A prosím vás, F za minilamičku, 6 zabití, není málo, seržant. A čelouš, F za čelouše, prosím pěkně, 3 zabití, i to docela jde. Je mi to líto. A jdeme dál. Vyřešeno máme, dobrý. Já myslím, že je čas, čete, nakoupit nové vojáky.